Dobrý večer, to zase vypadám. Ale mám hezký ty šátečky od paní Janičky z Náchoda. Dneska jsem o tom tak přemýšlela, protože hodně lidí píše, a co to tady povídáte, jo, tohleto. Vlastně ty naše, tady tohleto povídání, to je asi tak jediný protest, který nám zbyl. To je tak jediný, co můžeme dělat, abychom dali najevo svůj nesouhlas. Přece nebudeme dělat, jakože s tím souhlasíme. Rozumíte, jo, co myslím tím? Já nevím, jestli mě někdo rozumí. Přece nebudeme držet hubu jenom proto, že se to jako někomu nelíbí, jo? Že někdo prostě tam, vy co se tady nějaký kecáte, vám se to nelíbí? Ano, nelíbí se nám to, nelíbí se nám to. Jako zásadně se mi tohle to nelíbí. Ahoj, Janíčko. A když je tady ta možnost, tak jako přece musíme dát najevo svůj názor. Asi, jo, ne, jo, no vidíte to, takže mám zase pravdu. A furt je to stejný, já mám vlastně pořád pravdu. A sranda na tom je, jak jsou lidi naprnutí. A já k ním taky nelezu. Já jim tam nic nevyvracím, nikomu nic. Takže, je, tebe jsem neviděla. He, ani nepamatuju, kde jsi? Ty, Toníčku. Toníčku, Toníčku, kde jsi? Kde jsi, Toníčku? Dneska jsem si koupila tu pánvičku. Já jsem ji musela mít. A Zuzanka z trolejbusu. A Vláďa Marek, taky děkujeme. Hele, poslouchejte mě, ticho tam. Tak za A. Toníčku, kde jsi byl celou dobu? Lidi tě tady scháněli, plakali. Nastroj si trochu KSB. KSB. Nevím, co je to KSB. Já vím, co je to KSČ, ale nevím, co je KSB. Tam jsou prostředky riadení a rozobraté. Je, čau, Milošku. Pozrite se. Já nepotřebuji nic studovat. Vůbec nemám náladu. Když to nedělám sama. Teď, že jo, no jo, já vím, já vím. Jo. Sama je to nejlepší. Jo. Neuděláš-li si to sám, nikdo to za mě neudělá. Já vím. Takže jo, máš pravdu. Absolutně, absolutně. Taky asi to budeme muset omezit. Jo, takže co jsem chtěla říct? A já zase nevím, co jsem chtěla říct. Jo. Přece si do toho nenecháme jako kecat, že jako máme držet hubu a krok a já nevím. To prostě nejde, jo. Taničku, já to taky tak cítím. Taky to tak cítím. Já to taky tak cítím. Ahoj, těšila na vysílání, všechny od srdce zdravím. Nic si z toho nedělejte, já si nic z ničeho nedělám. Ne, já si z toho nic nedělám, já jenom říkám, že prostě je důležitý protestovat, protože přece to nevzdáme jenom tak bez boje. Za druhé světové války se protestovalo, za komoušů se protestovala, vůbec tam se protestovalo. Ať se to líbí, nebo ano, taky nedrží hubu, Janička taky nedrží hubu. Není důvod držet hubu jako a krok. To dělá jenom opravdu vychcaný lidi, no. Jako jenom ti, co prostě vědí, že potom bude nějaký průser. Jo. Tak ježiš, já vždycky prostě to je strašný. Hele, ale Toníčku, viděl jsi tyhle ty krásné věci, co tady prostě potom, co je tohleto? To je blbý. Jo, tohleto se mně líbí. No, je, Toňo. No, to je takový na houby. Ale jsou tady různý prostě takový bláboloviny, blbosti, kraviny a hovadiny. Co je tohleto? Asi nějaká blbost. Jo, Nějaký červy mi lezou po obličeji, nebo co já nevím. No je, hele, Toničku, já vím, že to není ono. Není to zrovna, Ježiš Maria, ale tohle je dobrý teda. To mám nějaký takový to akné, jako jsi měl ty, asi si představuju. Teď jde o to jenom, že mě ještě teda narostlo trošku,
jako nějaký ušiska mě narostly. Hele, možná já dám třeba aspoň takových 14 dní pauzu. Co? Já dám pauzu. Tohle tak, já, to se mi dělá špatně. Já, to se mi dělá úplně na blinkání. Blinkat budu. No konečně něco normálního. No tohle je takový normální, to se mně líbí. Hele, Toníčku, prosím tě, když jezdíš na tu dovolenou, jo, tam někam k moři, nebo co, jste tam jezdíš sám? Heleď. Ano, komentáře je důležité psát. Já dělám videa a skoro nic nekomentuju, protože mě ostatní lidi vůbec nezajímají. Dnes byl v porotě na nový reklamní spot. Na datové stránky od ledna ji budou muset všichni mít. Co? OSVČ. Už vidím nějakého zedníka nebo jiného, jak to zvládne, tím nechci nikoho urazit. Cože? Datové schránky. Aha, v porotě? Proč v porotě? Já to nechápu jako vůbec. Laděnko, ahoj! No, většinou sám. Sám. Mě ty hovadiny udrží při energii. Hele, já mám tady tolik práce doma, jo? Dát slepicím nažrát, dítěti nažrát, sobě. Nedávej pauzu, no ale když to je takový o ničem, no. A co jsem to chtěla, Ježíš Maria. Jo, že prostě oni si myslej, ty liberálové a tyhle ty, že jo, puse je dobrá, no. Helejte, možná uvidíme taky to moje hlasivky. Takhle já mám hubu od ducha k uchu jako Whitney Houston. And I... Já jsem takhle něco jedla. Já tam mám drobečky. Musím sebrat ty drobečky. Hele, tak ty chudičku jezdíš sám. And I will always love you. Zrušeno. Jo, bude to tady zrušeno pro nemoc, protože já fakt na to nemám nervy. Chápete to, ne? Asi ne. Mně přijde, že mě nikdo nerozumí, no. Jedinej Karel možná ještě, a ten taky na to prdí. Ach jo, já tady hledám něco, aby byla zase prdel, ale je to hrozný. Hele, Tondo, já vím, že to je těžký. Je to těžký, je to těžký, tohle je lepší. Aspoň vidíte i mý očička. Vypadám jako takovej hmyz. Já, on mě má místo televize. Ale Vladimír, jsem moc ráda, že jsi něco poslal. Vladimír totiž poslal donate, poslal peníze, datovku a portrét a portál občana minulý týden. Od té doby mám online přístup ke všem veřejným institucím, vidí všechny zápočťáky. Mám tam většinou historii všech prací s částkami, přehled o důchodu. Ježiši Maria, důchod. Ty bláho. Tak na to se já můžu vyprdnout. A já se na to můžu vyprdnout. Já se na to prostě můžu. Já se na to můžu vyprdnout. A la. Ne, já bych spíš potřebovala... Takže Vladimír mi poslal hezky peníze na účet, na můj účet ve Fiobance, což je úplně nejlepší, protože to víte, já tady jako takhle to já, žába, no možná, no, to nevydržíme. Byl jsem v diskuzi v porotě. Než ten spot pustí, jak na mě působí? Diskutuješ, jak na tebe ten spot působí? A poslouchají to ti tvůrci toho spotu. Tím vím, že datovku budou muset mít všichni OSVČ. Hele, mě to je uprdele. Mně to je jedno. Hele, co mě můžou oni? Já řeknu, že nemám tamto, nerozumím tomu, jděte do prdele s tím vším.
No ne, s tou buzerací. Směnný obchod, přesně. Budu ukazovat kozy. Plaťte kozami. Budu ukazovat kozy, a tohle to mi někdo dal, a to jsem ráda. A dostala jsem spoustu šátků a ty jsem musela všechny vyprát. A teďka jsem zjistila, že nemám žehličku, abych to vyžahlila, takže je to všechno zmuchlaný. A já budu ukazovat kozy. Hele, kolik tak můžou lidi dávat za ukázání koz, hele, když ukážu kozu? Protože Filipovi volala nějaká škola, že by se děti rádi podívali na ty jeho kozy. A on říkal, zadarmo, no tak to ne. Takže ani Filip nechce ty svoje kozy ukazovat zadarmo. Natož potom já. No ne, tak jako asi. Je, přepadovka, Vladimír. Tak to by mohl přijet taky Toníček. Že jo? Hele, Tondo, poslouchej. V únoru se sem chystá Vladimír, potom Toníček a potom bys Vladimír, Milošek a mohl bys přijet taky ty, Toníčku. Co ty na to, že bys taky přijel sem k nám s partou? A hele, to by bylo dobrý. Něco třeba přehlédneš a dostaneš hned pokutu. Já nic přehlídat nebudu, protože já na to koukat nebudu. Jana ukazuje slepice. No, hele, furt lidi chtějí, furt to, vejce, a oni teďka žádný slepice nenesou vejce. Lidi tě dají za ukázání kost dva krajíčky chleba nebo kousíček másla. To bude dobrý, já se posadu. No, tak to ne. Tak to nechceme. Už mám toho tolik uprdele, že se už někam pro tu tíži nedostanu. Jo. To je docela dobrý nápad. Já si mít to všechno u zadku. A teďka lidi furt, a vy se tam o tom vyjadřujete, a vy tomu nerozumíte. A vlastně, když Američani tam hodili tu bombu, tak to bylo všechno v pořádku. To je v pořádku, protože Japonci se vůbec nechtěli vzdát, že jo. A to, co se dělo v Jugoslávii, to je taky úplně něco jiného. Všecko je to něco jiného. Měcholupy, dolní měcholupy a vůbec, no. Takže hrůza. Hrozný to je, hrozný. Dnes 11 z 5 slepic za 4 dny. Tak to nechápu, jak často on je sbírá ty vejce. To tam chodíš jednou za 14 dní sbírat vejce. Vejce za 8 korun, to si je budeme moc ukazovat. Ano, to je pravda, to je pravda. Takže hele, když nebudu protestovat já, nikdo to za mě prostě neudělá, ten můj protest. Povinné a budou tě tou datovkou oslovovat. A budou mě oslovovat oni, oni, ona, nebo jak mě budou oslovovat ty hajzlíci. Bude se to pak brát jako doručené, jako by si dostala něco doporučeně. Ahoj Zdeničko, a já jsem... Jo, zapomněl. Aha, tak on na ty slepice úplně kašle. Já si neumím představit, že bych ty slepice... A vůbec mě to nebaví. Hledajte. Takže chartisti tenkrát jako protestovali a byli tady Geroj Čapájev. Havel byl hrdina normálně, hrdina socialistický práce, zvolili ho potom prezidentem jenom proto, že vlastně protestoval. Jo? A... Takže... A protestoval. Přesně tak. A jak to... A když teda třeba nebude mít někdo počítač nebo internet, nebo se jim prostě na to vysere, přece nemůžou vyžadovat. No ne. S mým IQ. IQ 42. Ha, hlava 22. Takže.
A přesně tak, na to jim prdíme, co je povinný. Náš rad dostanou, nebojte. No, tak to jsem ráda. No, takže přece není možný, abychom my všichni drželi hubu v tom veřejném prostoru, jen protože se to líbí, jako nelíbí těm liberálům. No ne, chápete to. Takže asi tak. Že jo, mě to sluší vždycky, hele. Já totiž si vždycky namaluju pusinku. Horší je, že se mi tady dělají takhle na pusince ty vrásky. Ahoj, Iva. Je, že mi to sluší, no. Irena Siroučková. Furt mě tam někdo buzeruje, no. Takže přece nemůžeme to privilegium protestovat, nemůžeme nechat jenom levičákům a chartistům a všem těmhle těm takovým, těmhle těm. Oni víte o tom, ale jo, počkejte, teďka si nedělám srandu. Ty chartisti teď berou za ten svůj třetí odboj, berou důchody. 10 000 třeba na měsíc. Jo? Je vám to jasný, jo? Berou důchody. Chartisti. Ty, co tenkrát protestovali proti komunistům. A my, co protestujeme proti těmhle těm hovadům, tak my nedostaneme nic, naopak. Naopak, zase mi tady něco lítá. Je to schválené, všichni dostanou datovku automaticky, nikoho nezajímá, že nemáš PC nebo mail. Bude to povinnost a budou to prostě pokutovat a tak dále. Opět nás někdo do něčeho nutí. Jo, no, to je jasný. Milošku, tak to prostě je. Já už se ničemu nedivím. Že jo, Jirenko, jsem kočka ze Záběhlic. Donutili mě si udělat maturitu z ruského jazyka a teď dostanu bičem přes záda. Chlupatý brambor zakašlal tamto a já mám naplácat mu břitvou. A teď tu stojím jako dřevo, proto končím. Zajdu vlevo. Ach jo. No, helejte, není to lehký. Moje motivace klesá. Jsem pokleslá na mysli. Budeme muset být online a pokud něco prošvihneš, bude průser. Jo, dostaneme kriminál, no jasně, kriminál, natvrdo, tam je to tvrdý. Tam je to tvrdý, Renatko. Hele, dneska ráno jsem se probudila s takovou rýmou. Syn z toho zvracel normálně s tý rýmy a tak. Je Andrew. Řešíme to, že bys měl konečně poslat na ten můj účet u FIO banky nějakej, já nevím, tak tisícovku. Tisícovku. Přestaň vyhulovat, přestaň chlastat, to už jsme si řekli. A prostě pošli něco. Jo, Andrew, když už sem chodíš. Ano, ruština se bude chodit. No vod, kaťata, rybjata. Proč mi říkáte žábo? Zuby jako koňské, sranda musí být. Jo, povídejme fóry. Lubomíra Macháčková. Ano, vtipy by to chtělo. Ale já žádný neznám. Já znám jenom jeden židovský a ten jsem tady už říkala asi 5krát. Tak to by bylo trapný říkat ho po 27. To už nejde. No nic, takže asi tak leck. Takže oni můžou říkat ty svoje lži, oni můžou všecko. Oni můžou všecko. 1000 korun nezbláznila, proč jako? Jako co je na tom? 1000 korun to je pro tebe nic, Andrew. Andrew, to pro tebe nic není. Půjdeš na úřad, řekneš, že potřebuješ poslat peníze. No, jako já nevidím na tom žádný problém. Skončíme v kriminále. Tam bude teplo, jídlo, možná i hezký chlapi. Ano, budou tam chlapi, ale hezký asi nebudou, Vladimíre.
Ale víš co? Už co muselo být prdel, když Vladimír Marek píchal Vladimíra Marka. To muselo být opravdu pěkný, hele. To jako opravdu... Vladimír Marek, dej mu pámu věčnou slávu a druhý Vladimír Marek odpočívej v pokoji. Viď, Vláďo? A la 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 la. Celý Mick Jagger, jo, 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 jo. Ten taky, hele. Teďka jsem viděl nějakou kapelu. Je, rozlouči, zase zlobí ledviny. Ježišmarja, ledviny. Ze záznamu se koukat, nemusíš, tady se nic dít, nebude žádný porno, nic. Hele, Zdeničko, co máš s ledvinama? To musíš přestat chlastat, nebo co máš? Co máš s ledvinama? Já pracuji, bydlím u rodičů a nepiju, nekouřím a nechlastám, ale 1000 korun, to si radši koupím hadry. Vidíš to, Andrew? Takže pracuje, bydlí u rodičů, nepije, nekouří a nechlastá, to znamená nepije a nechlastá, tak já nevím, no dobrý. A přesto je to chuďas. Takovýhle lidi mi sem chodějí, prostě třetí, čtvrtá, pátá kategorie, jako třeba tady ten Andrew, který nemá na to, aby vůbec tamhle pozval holku do baru, aby do ní vrazil 1000 korun. Ty vole. To jsme dopadli, Andrew. Kolik je ti? 38? Bydlíš u rodičů? Viď, Andrew? A nemáš na nic vůbec. Ale takhle to je s celou tou mládeží. Se všema lidma. Oni nemají na bydlení. Oni nemají na to, aby si pořídili nějaký dům, byt, jako my tenkrát. Na to není. A hej. Já musím něco jíst, mě to chutná. Totiž, poslouchejte mě. Dříve vám třeba Škodovka dala byt. Fabrikovej byt. Nebo i jiný fabriky dali vám byt. Tyhle ty vám dají úplně hovno. Víte, co vám můžou dát? Akorát tak výpověď. Já se posadu. To je prdel dneska. Přece jenom se pobavím. No. A ještě je lakomej. Jasně, jasně. 29. Jaký za nic? Mám tady tu Vánočku. Zuzanko. Jaký za nic? Ve 29 letech bydlet u rodičů a to máte aspoň barák, nebo máte garzonku, Andrew, nebo kde to tam bydlíte? Bydlíte v Praze, nebo v Mostě, nebo v Ústí, a nebo v Prostějově, a nebo taky v Popradě. Ne, v Popradě nebydlej, to ne, v Popradě ne. Tak pravděpodobně Plzeň, Český Budějovice, Častolovice. Jo. Zdravím, ahoj, nemám radost, že už si zase ošklivá. Je, ona mě má ráda krásnou, tak já se udělám krásná, no. Dobře, Jindřiško, já se udělám krásná, ale musíme chvilku počkat, ono se to tady musí nějak přeorganizovat, víš. Ono to nefunguje, asi zůstanu takhle ošklivá na doživotí. Je, ale pamatujete si, asi si to nepamatujete, tady kdysi byl takovej a ten se jmenoval Jeskyní člověk. Toho jsem měla ráda, s tím Jeskyním člověkem jsme nadělali spousty legrace. A tohle je takový všecko obyč, já už nevím. A tak je, tohleto, taky dobrý tohleto. Heleď, počkej, já se tam dobabrám. Já to hledám. Jindřiško, já to hledám. Nemůžu to najít, asi tady nic takového už není. Oni to asi dali pryč. Asi je to pryč, Jindřiško. To je v prčicích. Ach jo. Není to tam. Jindřiško, pomoc, ono to tam není. I don't want a lot for Christmas. That is all I need. I don't want a little love. I don't want it on my own. More than you will ever know. All I know is true.
Christmas is you. A já jsem dneska nějaká ubrčená. Já vám řeknu, to je v prčicích. Jindřiško, měj se mnou slitování. Lidi, mějte slitování, přeci. Obdarujte chudobnou matku. Chudobnou matku, zemřela matka. A do hrobu dána já se siroty po ní zůstaly. A ta matka byla v hrobě a siroty tam skákaly. I zželelo se. Já to nemůžu najít, Jindřiško, to je v prčicích. Víte, tak nefunguje, přestalo to fungovat, úplně. Hele, Jindřiško, co ty? Jak dneska byla jsi v práci? Povídej mi něco, Jindřiško. Ono to nefunguje, on tam ten králíček už není. Opravdu tady králíček už není. Já jsem tak smutná. Já vám můžu říct, od včerejška jsem taková nějaká smutná. Možná jsem v tom. A nebo já nevím. Ach, lidi mě serou, protože jsou takový hajzly. No proč se nic nefunguje, fakt už. Daj, to nefunguje, co mám dělat, Jindřiško, ono to nefunguje. To prčic, fakt ne, fakt, a toto zkouším, opravdu to hledám. Hledám to a nic to nedělá. Ježiš, tam je bordel. Jak se to otočí? No hrozný bordel. Tak to dáme jak to. Já to nemůžu najít, ono to tam není. Jindřiško, tam ten králíček není. Tam vždycky to, co je nejkrásnější, tak to zmizí. Víš, už to tady není. Opravdu ne. Je zvláštní. Tohle to? Ježiš, to je nějaký divný, ne? No. Tohle to je o něco hezčí, než, já nevím, fakt to je. Ono to, není to tady, no, co mám dělat? Tohle je taky docela dobrý. To já jsem Aramis a D'Artagnan. To je takovej, ježiš, to je hezký, no. To je takovej z Ostravy. Šel Karel z Ostravy domů a v Porubě se stavil a potom do příkopy pád. Hleďte, fakt hledala jsem a nenašla jsem, nemám žehličku. No, čili průsel jako kráva. Není to tady, už tady nejsou ty, ten, jak se to jmenuje, ach jo. Já nevím, no, je to na prd. Já vám můžu říct, je to napit, na prd. Zoro, aha. Byla jsem v práci a byli dnes na mě lidi hodně milí, nechávali dýška, tak to je hezký. Jo, ještě, že funguje internet. Helejte, přátelé, až to přestane fungovat, to budeme čumět jako vrána, co? To budeme čumět jako blázen, to si pište, hele. A na to už se těším, protože konečně se budu cítit osvobozená. Jako osvobozený divadlo. Je, ahoj, guliáš. 3 polohy být z města. Ježiš, v Ostravě máme 3 polohy být z města. Ježišmarja, co to je? Hruška, jo, plačka na pohřby. Ano, to jsem měla vymyšlený. Že budu mluvit na pohřbech. Ano, Lubomíre. A ono nic. V této hnusné době. Oni chtějí vidět krásné věci. To je hezký. A Zubová, umíte... Jo, děkuji. Janí, krásný večer. Jste úžasná, jak si ze sebe umíte udělat legraci. Moc zdravím. Děkuju.
Ona mě má ráda krásnou. Jo, budem dělat dvanáctky. Jaký dvanáctky? Pivo, jo, někde. Chlastat. Aha. Tak to je zajímavý, no. Tak proč ne? Dlouho se pracovalo na tom, abychom nedělali dvanáctky, ale jenom osmičky. Ale když vám to nestačí, no tak dělejte dvanáctky. Mně to je jedno. Mně to může být jedno. Chápeš? No. Takže asi tak. Je to škoda, nemůžu to najít, no. To je divný, že to tady ještě včera bylo, víš? Oni to tak všelijak vyměňujou. Všelijak to prostě to. I don't want a lot for Christmas. La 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 la. Bůha. Dneska bylo Mikuláše, že jo? A co dělá asi ten Mikuláš? Jo, Andrew tu datovku určitě zvládne. Jo, ten jo, ten jo. V Ostravě máme, no právě, já nevím, co s ním, co to má být. V Ostravě se stavil, tam se zrubal a ježišmarja, co jsem s tím zas udělala? Kriste pane, já jsem s tím něco udělala a nevím co. Aha, už je to zase tam zpátky. A do Příkopy pad. S rozbitou držkou. Jak jinak, že jo? Birel. Aha. Kadandra. To byla asi Kassandra. Hele, dneska to za nic nestojí. Já si totiž... Ale... Tak zase aspoň rozumíte. Taky u vás, hele, sněžilo u vás, nesněžilo, viď? Tohle má být Ježíšek. Ano, to je Ježíšek. Ale hledám teďka, jako, abych byla krásná, ale krásná. Hele, ono to nejde tady, no, co mám dělat, já nevím. Ha, no, podívej, teď jsem hezká. Teďka mám aspoň pusu zmalovanou. Mám ráda cestu lesní, po ní jdu a sama nevím kam. Můj táta doma běsní, že zas pryč utíkám. A já sukni vykasanou, cítím les a ten mi dovolí být chvíli lesní panou a nejít do školy. Kousek dál, tamhle na pasece. A, ha, sen budu mít. Tak konečně máme tady. Mně to připadá, jako kdybych měla přes hlavu takovou tu punčochu. A potom ještě přes to ty uši. Mluvila jsem samozřejmě s Máslovou. A ta říkala, že neví, v kolik se staví, protože mají tam plno práce, ale já jsem říkala, že jsem koupila vánočku, ať se staví určitě, protože přece jenom, že jo, na vánočku ji snad utáhnu. Co si budem povídat? Jo, to je hezké, to ti sluší, už s tím programem nic nedělej. Ach jo. No, a takže takhle, Jana Zajda, jo. No nic, helejte, já dneska nic nevím, protože my jsme byli v Náchodě a byli jsme i v Červeném kostelci, a protože já jsem si asi před rokem a něco koupila koupila jsem si pánvičky jsem si koupila a normálně do roka byly pryč v hajzlu prostě, připalovalo se to všecko. A tak jsem si
rešeršovala. Rešeršovala jsem, jakou teda, tohle to mi dala Janička, jakou teda pánvičku koupit. A tak má slova to doporučovala. To bych ti je musel dát, nevím co. Co bys mi musel dát, já nevím co. Oni vždycky musí a napíšou něco a myslí si, že si to budu pamatovat, nebo že to chápu, nebo hlejte, poslouchejte. A tak jsem byla v obchodech a koupila jsem si v Náchodě na, na pěší zóně, abych mohla, abych neumřela hlady a abychom nemuseli jíst kořínky nevařené, tak jsem si koupila pánvičku. Krásná. Na buličí oči. Takže tak. Jani, všichni nadávali na Pekarovou za svetry a teď všichni doma nosíte svetry. Andrew, my nenadáváme na Pekarovou na svetry. My nadáváme na Pekarovou, protože je to kráva. Ne kvůli svetrům. Že svetry máme i bez Pekarový. Rozumíš? Jo? Takže to je za A. To je za A, Andrew. Za B, já nevím, čím vy doma topíte. Ale jestli si chceš udělat 500 000 jako dluhy, tím, že budeš doma topit na 26 stupňů, což tě bude stát plus minus jako 30 tisíc měsíčně, krát 10, to má 300 tisíc za rok jako zatopení, tak nevím. Jo? Chápeš? Rozumíš mi, Andrew? Tady nejde o Pekarovou a její svetr. Tady jde o to, že se bojíme, čeho se dožijeme. Jakých částek. M.O. žije ještě vůbec, neboj si ho už dala do útulku. M.O. jo, mopsíka, počkejte, mopsínko. No ona totiž byla naprnutá. Takže máme teďka pánvičku, budeme jí říkat papa, papa. No jo, to je moje papa, pánvička. Papa. Musíte si k těm věcem najít, vypadá dobře. No, vydrží, nesmíte to tam prej to. Já myslím, že vypadá slibně, že by mohla vydržet nějakou chvíli. Je to takový, je to fajn. Sice nevím, kdo to vyrábí, bravo, doufám, že to je bravo. Doufám, že to je vyrobený v České republice. Máte i na zimu kuřátka, nebo jen když je teplo? Heleď, bohužel se nám vylíhly docela pozdě ty kuřátka, takže mám doma dvě kuřátka. Tři vlastně. Což není dobře, že jo? Protože my nemáme tady pro kuřátka nic zateplený, nějaký stáje nebo... No to není, já nevím co, Pavle. Pekarová je husa, ano. To jsou prostě všechno hajzly. Co si budeme povídat? No, mopsínko, pojď se ukázat. No pojď ke mně. No pojď. Ona nechce, ona se stydí. Má svetr svůj, nepletu. Když bydlíš v domě a šetřím každé polénko, ano, beru si na sebe svetr, zima teprve začíná, no samozřejmě. V Polsku mají nádherné pánve se super cenu. No ale kvůli tomu tam jezdit nebudu. Jako přece nejsem blázen, abych jezdila do Polska. Já kvůli pánvi do Polska. No sorry, jako. No pojď, hopi, skočí. Skoč, hopi. Podívejte se. No tak se uklidni. La. No. Mopsinka. No, Michal. No, mopsinko, počkej. Hezky si lehni, se lehni. Tak, no. Takže je to takový úpadek. Co proč ne? Já nevím, Pavel, soja. Jo, dneska jsme nekoupili sojovou omáčku, ale koupili jsme si 3 lahve na Worcester. To mám za rohem sice a přesto tam nebudu jezdit. To jako ne. To ne. Mm-mm. Bývá docela běžné, že lidé nosí v zimě svetr. Já si myslím, makový co? Pekarovou nejvíc kritizovali právě za ty svetry. Ano. Ale nejenom za to, protože Božkov, jo. Ona to totiž, tady jde o to, kdy to řekla, jak to řekla, proč to řekla a tak dále, jo. Takže tak. Tady nejde o
Hele, lidi chtěli vidět moji mopsinku, jo, takže prosím tě, tady nebudeme jezdit do Polska, navíc ona je bez papíru, takže do Polska by mi ji tam nevzali. Takže se uklidníma hezky, hezky se uklidníma a jsme v klidu. Ano, mám pořád. A syn už právě ji chtěl dát ven, že musí jít mezi ty velký. Já říkám, no tak ta ne, ta musí být doma. Ta je čistokrevná. Sice bez papíru, ale je čistokrevná. Normálně, jako. Pekárka není kritizovaná jenom za svetry, ale za to, že nám chce nařizovat, co máme dělat a co si máme myslet. Ano, to, ty svetry, to je jenom třešinka na dortu. Ano, ano, roste jako z vody. No, strašně ráda si hraje s malejma kartáčkama na zuby. To jí, ano, český fousek, ano, ale dlouho se stá, je dlouho se stá. Mhm. Čili říkal mi doktor, že by měla mít nějaký vakcíny, a říkám, no tak to ne, vakcíny, prostě já jí vakcinovat nenechám. Ne, žádný vakcíny. Protože to prostě je vyloučeno. A těším se samozřejmě na koho? Na Máslovou. Přijede až asi v 9 nebo v kolik. Já nevím. No, konečně jsme se teď od srdce s Pavlem zasmáli. Zasmáli jste se, to jsme rádi tady. České výrobky, přesně tak. Ale tohle to asi to. Zdravím, ahoj Lenko. Hele, já nevím, odkud tohle to je. Jestli to náhodou není dodavatel Velkoobchod. Já si myslím, jestli to není z Číny. Jo, sice jsme to koupili v Náchodě, ale u Vietnamců. Čili ty Vietnamci, to taky, jo? Ne, nemusím utrácet vůbec za nic. Nakonec, hele, Milošku, nakonec utratějí oni mě. Tak, máš štěstí, že si nebude nikdo zametat? Ne, Lubomíre, přesně tak. S náma nikdo zametat nebude. No s náma ne, mopsi, víc, že ne. No to je moje milovaná mopsinka. Já vím, no. Taky jste si na ní tak zvykli. Já si ji občas beru do postýlky, aby se zahřála. Ona kňučí pod postelí, celá je taková chudá. No, Rusto, veď, no jo, celá taková to. No jo, no, neboj, půjdeme spinkat spolu. Ona jak ví, že se o ní bavíme, tak hned je celá vedle z toho. Vypnout, je, Andrej potřeboval vypnout. Hele, až ti udělají doma blackout, to budeš čučet, hele, Andrejku. To bude takovej vypínač, ti udělají doma, že se posereš. Neboj se, ještě nám to všem tady vypnou. Neboj, já se nebojím, vůbec se nebojím, že by nám to tady to nevypli. Že jo, lidi? A už se těšíte na ten blackout? Hele, totiž takhle, poslouchejte mě. Ta Janička z toho Náchoda, tak mě dala spoustu baterek, jako takových, co svítěj, spoustu svíček. Pak tady mám samozřejmě takový ty kostelíčky s věží nízkou, ten poklad a tak, od Erbena. A samozřejmě ten, jo, jak to svítí, ten svícen. Čili červená se linne záře, červená se linne záře, oheň, hřeje ruce, barví tváře. A teď vám musím, ale já vám říkám, ale musím něco prásknout na Máslovou. Tak, Máslová skoro nenosí rukavice a má pořád studený ruce. To už jsme tady řešili. Ale musíte jí napsat. Napište jí, prosím vás, do zpráv. Jmenuje se Káťa Máslová. Napište jí do zpráv, ať nosí rukavice, protože si z toho bude mít takhle zkroucený ruce, bude mít reuma. Reuma, chápete to? Je úplně na hovno. Jako špatný, velký špatný. Není ten mopsínka žádný pátek furt. Heleď, jo? Napište Máslový, ať nosí rukavice, aspoň do auta v zimě, tam je minus 20, ona nemá rukavice, chápete to? Že prý si dá ruce do kapes, no tak to ne. Vždyť jako jí potom ty ruce omrznou tak, že prostě bude muset mít amputaci. Znáte to, když prostě jdete tamhle někam do hor, v Tatrách, zamrznete tam, lavina pod váma, nad váma, já nevím, co se to urve.
A to. No ne? No. Takže asi tak bych to řekla já. Jo, Jindřiško, ona tady teďka není, ale aspoň si to pak přečte. Jo, aspoň si to potom přečte, protože mě to strašně leze na nervy. Ona má úplně červený ruce. No, nedostane ode mě nic, Káťa, protože já nevím, jaký má číslo rukavic. A ona to, prostě musí to sama, to musí ona sama aktivně chtít nosit rukavice. Já bez rukavic nevylezu z baráku. Čepici nosí, to jo. Čepici, to jo. Káťa, protože zase ona, ten mozek musí zahřívat. Ale rukavice, protože mozek nedostane artritidu. Tam se vám žádná artritida nedostane, že? Katuške pošleme rukavice. Ano, čičo, něco také volačo, dačo volačo z bača. Nech pošle rukavice z jelenice. Vonku krásně prší. Krásně, jo, prší krásně. A já vidím taky hnedle tvoje dásně. Pavel Soja. Nebo Suja. Já nevím. Dneska jsem si koupila 3 lahve Worcesteru. Chápete to? 2 lahve Suja. Je to Pavel Suja. Mm-hmm. To. 2 lahve v jednom obchodě a 3. lahev v dalším obchodě. A pak jsme si koupili brambory. I Indové, jo, Indové z kol přelezou do aut a celý svět se bude smát blbým Čechům, kteří hladoví a mrznou. Jo, ahoj, Milan bez voda. Soja nebo suja? Jo, soja. Je to ticho duší. Nevím. Ono těžko podojíš krávu, v rukavicích používají tam jen ty gumové. Ano, já ji už taky říkala, že to v té zimě na ruce dobré není. To jo, to chápu, ale ona je nenosí nikdy. Ani když dojí, anebo když nedojí, chápeš to? To i ta mopsinka je tady chovaná v tepličku. Celý den tady leží, tamhle, na pohovce. Pod stolem, hezky skovaná, je v tepličku. A ona ne, ona prostě prší krásně a vrátí se potom na kole. Janíčko, dej nám adresu na ní a my jí všichni pošleme rukavice. Je, tak já jí adresu neznám, hele. Neznám její adresu. A hlavně ona má takový velký tlapy. Janíko, kdy budou nová videa? Po shlédnutí mám hned hezký den, jste dobrá parta. Hele, teďka sedím vám to, děkujeme. Totiž my to jsme nahráli teďka 2 a teď kluci tady nejsou, takže nic. No, takže hned tak žádný nebude. Je to těžký. Já to taky nemám lehký a nikdo to nemá lehký. A kdo to má lehký, tak budíš mu země lehká. Tak asi tak nějak. Hele, Toníčku, s tebou bych si docela ráda popovídala. Krátce. Rukavice se kupovaly kdysi podle čísla bod. Aha. Rusmi dotované lacné energie dodávané do Evropy se vďaka zavedeným sankciám zastavila. Putin jich presmeruje spojencům do Indie, aby konečně aj Indovia prešli s bicyklou do aut jako kulturní ľudia. Toto je malý krok pro člověka, ale velký krok pro ľudstvo, nakolko pomáháme biedným tohto světa. Děkujeme. Petr Kováč, děkujeme velmi pěkně za tuto pěknou poznámku. Velmi prínosná poznámka to byla. A těšíme se, až všetci Indovia budou jezdit. A jich je miliarda. Miliarda aut. A my tu budeme chodit pešo. Dežo a budeme chodit pešo. Takže Janíčka má pravdu. Omrznou ti ruce a pak ti zčernají konečky prstů a pak ti upadnou. Káťo, poslechni. Nás, starší ženské, my to fakt s tebou myslíme dobře, říká Jindřiška. Upadnou ti ruce. Káťo, doufám, že to uslyšíš. Ona teďka ne, ale
Řešení. No, hele, řešení, já mám to volit SPD. Aha, do února něco vymyslíme, už má taky nějaké nápady. Já jsem říkala, že by bylo fajn, to už jsme tady, ano, všechno se děje pre něčo. On vám myslím, pak dám vám návrh. Heleď, pre něčo. Poslouchejte, helejte, poslouchejte mě, teď. Neskákejte mi do řeči, protože fakt už se napadnu. Teď všichni, ať je to Jindřiška, Vladimír nebo kdokoliv, vemte mobil, takhle si ho dejte na vejšku a takhle asi daleko od sebe, zmáčkněte to a napište ahoj, zdravíme všechny kamarády. Nebo zdravím, jo? A už jsme si o tom mluvili, že bychom udělali básničky, tak když teda básničky ne, tak aspoň uděláme video, já to potom všechno pospojuju, že Pavel Suja pošli taky video, kde zamáváš a řekneš zdravím všetkých zo Slovenskej socialistické republiky, nie takto, OK, to je jedno Android či Trilobit, to je úplně jedno. Heleď, Pavle, tady je důležitý dát to takhle a pošlete mi to do zpráv. Můžete tam říct přeju, všem hodně zdraví, nebo přeju vám hodně dárku, anebo tak. Rozumíte? Já nevím, jestli mě někdo rozumí, a už se jde. Heleď. Takže co? To byste mohli. Uděláme si takový hezký video pro všechny. Je mi 66 let a nenávidím rukavice. A čepice. Rukavice ztrácím v obchodě a s čepkou jsem hluchá. No já je taky občas ztratím, ale teďka jsem dostala, heleď, od Janičky z Náchoda aspoň takových 10 párů, minimálně 10 párů rukavic. Ale všechno takový ty tenonký pletený rukavičky, ne kožený rukavice, ty mám jenom jedny. Helejte, poslouchejte. A samozřejmě spoustu rukavic jsem ztratila, to je jasný. Člověk se na to musí prostě soustředit, na to všecko. Soustředit se, preca, a čuje. Z čeho si zase nevšim? Jarmilka, to je hrozný. Zdravíme všechny kamarády. Ahoj, já sedím u pece a nemám tu žádnou kameru. Však ne, Jarmilko, teda Jindřiško, vemeš potom, ne teď, to není teď, potom vemeš mobil, takhle si to vemeš, takhle se natočíš s Pavlem, řeknete ahoj, všechny vás tam zdravíme, 5 vteřin, pošleš mi tohleto krátké video do zpráv, jo, a já z toho udělám jednu velkou kompilaci, to znamená spojím všechna ta videa do jednoho. A všichni se tam uvidíme, kdo tam bude nebo nebude. A fakt mě neštvete už. Nikomu tady nic neuniklo, protože tady se Jarmilko vůbec nic neděje. Takže jste úžasný ľudia. Janinka je super. Hele, tak Petr Kováč, tak to taky udělej, jo? Mal jsem kolegyňu, která hovorila, že keď si dá okuliare, tak zle počuje. To je dobré. Ještě jsem letos neměl na rukách, kromě pracovních. No tak já bych umrzla. No, ale já jsem šiva živa. Já za to nemůžem, čo si Pavel Suja, či si transgender, či čo. Bylo zapotřebí dát přednost telefonátu. Kamarádka měla slzy. Ježiši, co se jí stalo? Chlap jí opustil, Jarmilko. Ošukal a opustil. To známe, ty story. Ona mu dala to svoje panenství a on jí nechal. Vojel jí a odjel, ne? Ojel a odjel.
Chlapi takový totiž jsou, oni čekají, kdy mu ženská dá jenom to jedno svoje, kdy se jí může podívat na její věneček a potom práskne do bod. Hej, vosko, práskni do koní. No jasně, ale to jsou všechno. Hele, ty chlapi chtějí, jenom to jedno, jenom to jedno. Jenom to jedno. To je jenom Pavel od Jindřišky, to je slušný člověk. Jinak neznám nikoho, kdo by rozmýšlel. Andrej Fyzik nemůže. To my s tím nic nenaděláme. Doktor na to může něco napsat. Prostě hele, takže má slova, potřebuje každopádně. Nejenom, že takhle, o tom ona rukavice určitě má. To ne, že by rukavice neměla. Ale ale aby je nosila, že jo? Aby nosila ty rukavice, ne aby, jo? Jarmilka, cože? Vnuky vedli na očkování? Pámbu s námi a zlý pryč. Tvoj, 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 tvoj. Jarmilko, no teda tak to je v prčicích. A tak to jste to vyřešili teda za 5 minut. To, kdyby, ježiš, to je strašný. Já jsem nějaká hotová a nemám z čeho, ale něco na nás lezlo. Hele, to je ale hrozný, ne? Bioroboti, no. Tak to je blbý teda. Heleď. RUR, prý se zase začal hrát hodně Karel Čapek. A to proto, že už totiž nemusí platit za ty jeho hry. Takže se to teďka hraje trošku víc, než se to hrálo. Helejte, je 8 hodin, žádnej ožralej. Mě to taky nebaví, nemyslete si, že by mě to bavilo vůbec. No nic, helejte, takže jo, neváhejte. Hackathon vyhrál prototyp aplikace. Ježiš Maria. Já čtu takovou nějakou zase detektivku. Teďka to není nic z koncentračního tábora, není to žádný holokaust, nejsou to žádný židi, teďka to jsou obyčejní kriminálníci v Americe. Vlastně kriminálníci jsou globální, ty jsou všude. Hlavně, aby to neupravovali. Co aby neupravovali? Bože, zase co? Bože můj, já se zblázním. Ne, já toho nechám, já toho nechám. Takže jo, takže mi pošlete mi videjko, to by bylo od tebe hezké, Pavel je moc hodný člověk a kouká se na věneček vždy, když přichází domů z práce. Ty bláho, to je teda, to je bejk teda. Čo jsou to za rodičia, že nechají svoje děti napíchat tímto sajrajtom? To si píš, Mária. Těž si myslím. A to já se vůbec nečudujem, že plakala. Plakala matička, plakala. A poznala po dechu dětičky. Plakali. Strašný. Ach jo, není to lehký. Takže pošlete do prčic fakt už to video, jakože zdravíte, ale blízko, ne, aby se tam byli jako mravenec někde, ne jako mrauček. Rozumíte? Fuck it. Kamarádka bojovala, varovala a prd platné, její děti, ty své děti prostě nechali zabodat. Jarmilo, tak to je tragédie. My teda takhle, my samozřejmě nejsme škodoliví a přejeme té tvé kamarádce, aby všechno dobře dopadlo, protože ty děti byly zmanipulovaný těma hrůzostrašnýma médiama a těma svíněma, který propagují tyhle ty. Aha, jo, věneček máme na venkovních dveřích a krásně je zdobený, jo, takhle. Video, všetko se děje pre něčo, ano, ano. A taky Vladimír Marek se taky diví, že to rodiče dovolí naočkovat děti. Všichni se divíme, ale přejeme, aby
z toho nic nebylo. Aby mohli říct, no teď vidíte, teď se nic neděje, aby to mohli říct. Aby to té kamarádce mohli říct, hele, no podívej, mami, teď se nic neděje, jsou všichni v pořádku, jako na čtvrtý očkování. Mlask. Já jim to opravdu přeju, protože ještě bude brečet, říká Pavel Suja, říká, že ještě bude brečet. To je možný, ale my jim to nepřejem. Helejte, je 8 hodin, už se tady nebudeme moc vykecávat. Pošlete ty videjka. Já poděkuju všem, kteří tedy přispěli u mě na Fiobanku, to je Vladimír a další a moc si toho vážím, protože jako i vy to víte, časy jsou těžký. Zdenička, toho si taky vážím. Má slova, no to vůbec, to je prostě borkyňa. A kde to je, co kde to je? Dokdy je máme poslat? No co nejdřív, no. Co nejdřív, já nevím. Do neděle. Klidně. Teďka, až skončíme, tak to takhle dejte, řekněte ahoj, všechny zdravíme, jakože tu naši partu. Jsem tak ráda, že mi potomci mají na to očkování stejný názor jako já, nešli ani na jedno, měli ode mě školení. Renatko, to směla opravdu kliku. To směla kliku. To jako, buď ráda, že to takhle je. A jenže tohle je nějaká šílená zbraň biologická a člověk to jen tak z těla nedostane, říká Marta. Takže jo, kde to je? Když jdete na informace tady na mé stránce, tak tam je účet Fiobanka a tam můžeš něco jako poslat. Jestli myslíš teda to. Asi jo, já nevím. A kde to je? Ono to tam je takhle schovaný, jo. Musíte informace. Ani proti tetanu, já taky ne. Na Messenger, ano, na Messenger, ano, pustí tu pěsničku, že jsem sem dala na ten link, aktuálna pro nás Evropanou. Aha. Takže já jsem nebol ani proti tetanu. TBC ale. No tyhle ty jiný samozřejmě, jako černý kašel, neštovice a já nevím, prostě tyhle ty věci. Ale covid, jenom to ne. Rodičům bych dala přes držku, ale dětičkám přeju moc zdraví. Lucinko, ano, přesně tak. Hlavně my doufáme, že tobě to nějak jde, nebo jak ty to tam máš, Lucinko. Já jsem viděla teda tu fotku, no to teda to jsou... Taky to nemáš lehký. Lucinka, lidi, to taky nemá lehký. To jako když... No jo, takhle to je prostě, to je těžký. Takže mějte se hezky a zase se zítra už je středa zase, to už je zase středa, je úterý dneska, že jo, pak je středa, já se zblázním, to je strašný, nejsem křtěná. A dříve byly za socialismu poctivé vakcíny, ano, říká Blanka, to správně, nebyl to takovýhle šunt, aušus a podvod. Rezavý, nerezavý hřebík, aby jeden pohledal, natož, aby byl tetanovej. Přesně. Komplimenty. Mille grazie. Hele, Filip se připojil, ale já už končím. Takže helejte, Toničku, ve čtvrtek, já ti asi zkusím zavolat. Možná. Mějte se hezky. Čau.